No. Kierownicę sny, dorszem spokojem, ja chudak są to je, kurce mnie nadawa. Zalej do zbroje. A ty pozor. Byli jsme tak mladí, nosili jsme klady, žmeli jsme na náčky, pozdraví trapácky. No a můžete si všimnout, do čeho oni zpívají, jo, jako lidi. A ty tu nehlavíš. O tom, že pak snod den.